Takže dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je doktor Druid a toto je první pohled na hru Evil Within. Jakožto uvítání u prvního pohledu bych chtěl říct, že teda doufám, že už není slyšet hlas tak hluboce, jako byl slyšet dřív. Pokusil jsem se přenastavit sluchátka, takže by to mělo být už slyšet teda líp. Momentálně bohužel stále nahrávám Frapsem, nevím, jak to teda Fraps schroustá tuhle hru, plánuju zařídit nový program, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Dále, hra je natáčená při 30 fps, nebo měla by být, je to tam tak nastavený. U Frapsu nastavil jsem to tak přesně na zámek, měl by být i tady přímo zámek, ale ten jsem přesně nenašel. Nevím, kde tady mi měl být. Takže uvidíme, jak to bude. Sám teda nevím, protože dneska, když jsem zapínal počítač, tak se tak nějak netvářil. Vyskočilo mě to, že nastal problém v mém počítači, jestli chci nahlásit. Tak jsem to teda odkliknul a uvidíme, co to teda bude dělat. Protože v posledních dnech mě ten můj komp přijde nějaký zpomalený, přestože to je MSI teda. Když jsem jim tam dneska volal, tak mě říkali, že na reklamaci jim to bude trvat 10 dní, takže nevím, jak budu teďka natáčet. Tohle bude asi přetáčená epizoda s několika dalšíma, takže snad to bude všechno v pořádku. Říkám, sluchátka, mikrofon jsem přenastavil, FPSka jsem snad zamknul, takže ty by měly být taky v pořádku, takže by tam mělo být všechno v pořádku. Všechno kvalitní, jak to jen jde, a jdeme se podívat teda, co nám hra nabídne. Měla by to být teda hororová hra, takže nevím přesně, jak se k tomu postavíme, nebo jak se k tomu já postavím. Koukal jsem se na ukázku na hry.cz a tam vyhlašovali hnědej poplach, takže trenky do pozoru při nejlepším náhradní a uvidíme, jak nám tady teda bude vyhovovat tohle nastavení. Nevím přesně, nastavil jsem si myš hodně citlivou a furt to tak nějak nevím, co to dělá jako. Takže snad nám to takhle bude stačit. Nastavení světlosti, aby jsme se nebáli. Máme tady dvě nastavení, máme tady základní a survival. Tady vidíte, že tady je jedna maska, tady jsou dvě a po dohrání se vlastně má objevit ještě třetí. Obtížnost, což je nějaká úplně hotová, kdy prostě do vás jednou seknou a vy umřete. Mělo by to být teda o tom, že se jakoby podíváme do nějakého ústavu, kde teda budou sedět nějaký vraždy, bude to chvílema takový jako z reality, takový děsivý, protože se tam začnou hroutit baráky a všechno a chvílema to bude vlastně jakoby z takový hororový atmosféry, vlastně jestli tý léčebny nebo něčeho takového, přesně nevím, ale mělo by to být něco takového, teda buď ta léčebna nebo něco takového. Tam se to pak prý bude procházet jakoby dopodrobna. Jinak teda zvuky jsem stlumil, aby spíš bylo slyšet mě, abych mohl právě stlumit ty sluchátka, aby to tam nerezonovalo jako minule. Zapnul jsem titulky, takže co vás zajímá, si můžete přečíst v titulkách. Ten příběh je takový jako podivnej. Je to takový hodně klišé, ale uvidíme, co nám to ukáže. No. Říkám, tohle to je první pohled, takže nevím, jestli budou další pokračování. Nevím, jestli se vám to bude líbit. Pokud se vám to bude líbit, teda, tak samozřejmě sdílejte. Ať formou Facebooku, ať formou jiných těch jiných sítí teda. Jak tak koukám, tohle bude dlouhá scéna, ale nechám ji tam, abyste viděli celý příběh. Potom teda i nějak zapnu hlasitost, aby tam byly trošku slyšet ty konverzace mezi nima, protože jak jsem tak koukal, tak vlastně teď to opravdu jsem dal na nulu asi, jak jsem to tam stlumil.
Takže tam, aby ty konverzace byly slyšet, tak to zhlasím. Teď se v podstatě ještě nic neděje, no. Byli jsme zavoleni k nějakému poplachu, k nějaký hromadné vraždě. Co jsem si tady stihnul přečíst v těch titulkách. Jak říkám, Fraps je starý program, takže nevím, jak to schroustá, ale chci si už dlouhou dobu pořídit něco jiného. Přesně nevím co, na to se zeptám spíš svého kámoše Kira z kanálu Kiro Gaming, s kterým spolupracuju. Takže snad mě poradí něco dobrýho, nějaký dobrý program, který by se k tomu mohl hodit a byl by dobrý na nahrávání normálně těchto her z poslední doby, který teda jinak jsou jakoby docela obtěžující s tímhletím, že takhle jakoby se tam s tím ten Fraps pere. Samozřejmě u mých minulých videí se tam objevily jako nějaký zlý jazyky, podotkli, že tam ten framerate není úplně nikdy chvílema slavný, já to sám přiznávám. Nevím přesně, jako pokusil jsem se to nastavit takhle do toho, jak to šlo. Mělo by to být na nízký detaily nebo to, takže nevím, ale opravdu to si spíš teď myslím, že to není jakoby ani Frapsem, ale opravdu teď tím mým to trvale zpomaleným notebookem. Říkám, je to první pohled, pokud se vám ten první pohled nebude líbit, tak nebudu dělat další, prostě dělám to, protože jsem to slíbil a půjdeme za slečnou tady. Tahle ta hra teda je širokouhlá, což jakoby znamená, že tady jsou uřízlý ty spodní okraje, ale to nám nijak nevadí, protože v příběhu to vlastně význam nemá. A já teda nevím, jak to teďka uděláme, protože my ji vždycky takhle doběhneme a ona jde kus dál zas. Takže my ji asi necháme jít a pak to doběhneme najednou, aby se nám to zbytečně jakoby neto... Ne. Ne, že nesekalo, no ale aby nám tady zbytečně ty FPSka neklesaly. Ještě nastavíme ten zvuk, jak jsem říkal, jak jsem sliboval. Ježíš, ta myš je nezbedná. Ta myš jedna nezbedná. Takže, language English, content disabled, to jsme teda, tohle jsem, já to ani nevím, co jsem vypnul teda, co jsem vypnul, nevím, subtitle show, jasně. Kde jsme se to, tady, audio. Voice volume, music, sound effect, and tak to dáme tady tak na nevím kolik, na 28 třeba. 27 a tady dáme nějaký 23, tak. Teď si ještě tady změním tu myšku, kterou jsem si dal moc citlivou teda. Takže dal jsem si 90, myslím, že mě 70 bude stačit. Není to střílečka tohle, nebo neměla by být, takže tak nějak okolo těch 60-70 by mělo stačit a trošku tady dáme. Vlastíme. No, já to ještě zhlasím teda, protože vidím, že to vůbec není slyšet. Myš máme už lepší, to už jsme si přenastavili, takže teď už jenom to audio. A opravdu se nebudem bát a dáme tam asi víc. Já teda, jak říkám, jak to budu stříhat, tak to budu ještě samozřejmě zhlasovat, takže teď se snažím, abych nějak do toho moc nekřičel, aby vás ten můj hlas tam neobtěžoval, že bude rezonovat. A dáme to na 70 tady,
To je takový poctivý. No. Se spíš tak jako můžete podívat tady, moc toho běhání těch není. Můžete se podívat tady na tu, to okolí, tady na naší hlavní postavu. Musím přiznat, že ten proces s tím hodně pere. Možná to bude vytíženým procesorem, protože samozřejmě máme ještě něco na pozadí. Co jsem zapomněl vypnout, ale tady teď to vidíte celkem pěkně. Akorát teda tady ten pohyb je takový trošku chvílema nejistý, ale samozřejmě to je asi snad jenom dočasný. Já se příštím pár pokusím ještě teda nějak uhrabat nastavení nebo jak říkám zajistit jiný ten program, ale ono doufám, že to nějak dobře dopadne. Až se to nějak jako probudí během hry tady trošku lepším výkonem. No a teď nevím, co mám dělat, asi půjdem dovnitř. No. Smells like blood. Tady vidíte, že těch cinematikách je to takový plynulý. Takže tam. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door. Tak, I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Tady vidíte krvavé mrtvoly na zemi. A nevíme, kam se dostaneme. Říkám, ještě jednou se omlouvám opravdu za ten framerate, je to nějak nedorozumění, chyba. Pokusím se to dát do budoucna do pořádku, pokusím se sehnat teda jiný program na to stahování a kouknu samozřejmě, jestli to není něčím i jestli něco neběží na pozadí v tom, na pozadí, jestli procesor není něčím vytížený, no ale každopádně neměl by, takže nevím, no. Tady vidíte teda krvavou spoušť, která za náma tady je. A takže teď vůbec nevím, kam mě zmizel ten parťák. Jo, tamhle je. Ty FPSka hodně kolísají, protože vidíte, že v různých těch chvílích, kdy má popoběhnout, tak popoběhne plynulejc, teď zase se tak nějak něco tam pere. Nevím, no, uvidím, co a jak. Are you injured? What happened here? Can't be real. Impossible.
Rubik is... I've got him. The security cameras might tell us something. Takže teď se koukneme do sekuritní kamery tam. Snad někde. Říká, že tahle ta kamera by nám měla říct, co se stalo. Takže... vzhledem tomu, že tady svítí uprostřed jeden ten největší monitor, tak předpokládám, že tady k němu dojdem. A něco se stane. Jo. Správně, něco se stane. Dostali asi jehlou do oka, nebo něčím do oka od toho maníka. A teď se předpokládám, probudíme někde. No, jasně. Přivázaný někde. A krvácející, samozřejmě. Takže... co se bude dít teď? Hodně ujetej jsme. Tak jsme přivázaný. Tady už je ten maník, co nás asi vykupá. Nebo něco s náma udělá. No, vypadá jak nějakej tadyhle střed z Pána prstenů teda. Tadyhle ten jeden, co má v sobě tu kudlu, která bliká, tak to se snad ještě hejbe, ty. No, hejbe se. Ty jo, on tam něco řeže. No, ne. Tak jako já, ale jestli jo, tak vás slyšuju. A mizel. Jo, už je tady. Tady něco hejbe. Hm.
Takže... Pak se tenhle maník přede mnou ještě hejbe, nebo se jenom houpe? Tak teď se máme nějak rozhoupat. Mačkání mezerníku, takže mačkat mezerník jako loživo. A doufat se, že se rozhoupe. Aby jsme sebrali tu kuglu patrně. A mohli se dostat odsud. Jo, pojď, pojď. Ještě ne. Tak ještě jednou. Jo, máme jí. Teda, bylo to lehce morbidní vytáhnout kudlu z mrtvoly, ale to by člověk neudělal. To byl pěkný stříkanec. Doufám, že byl ze země. Už z někoho minulýho. Že nebyl z nás. No. Co bude dítě? Bouchačku nemáme, jak překvapivý. Pokládám, že teď se budeme blížit. No, a nějaký návod k tomu blížení. Žádný návod, ty brďo. Já se lehý, že nám to neřekne ani jak se blížit. Ty brďa. Já bych ten trošku v tranzu. Bych to tady s ním docela nějak zkoulel. Snad. Jo, on už je pryč, tak je to dobrý. Takže běž pryč pěkně. Uchyle jde. Obrovský. Kanibalistický. Já se podívám, co tady máme. Takovýhle bychom to mohli sebrat. Něco tady, nějaký klíče vidím. Tak snad to budou ty klíče. Tady nás odsaď dostanou. Obyčejné klíče. Takže nalezený, to je, furt jsme někde ve sklepě té nemocnice, ty Mental Hospital Basement. To je dlouho předtím, než byl vůbec moderní sekuritní systém tam daný. No takže nějaký starý klíče ze sklepa, no. Teď je krása. On má tady gramofon, má tady krvé. Tak rychle pryč, ať nás už nezabije. Už nás jednou chytil, ať nás nechytil druhý. Tady právě Evil Within je dobrý tím, že se dají použít různý věci jako improvizované zbraně nebo na odpoutání pozornosti. A tady ty... Doprčíš, ne.
No, takže dámy a pánové, máme 25 minut, takže si myslím, že to na první pohled stačí. Do budoucna samozřejmě opět se pokusím ještě lépe vyladit zvuk a hlavně vyladit FPS pořízením nového programu a kontrolováním nastavení. Koupnem. Jestli nám to teď jde ještě líp, že bychom to chtěli po druhý. Jo, no tak mohli se nám to nějak rozehrálo kouzelně. No. Kouzelně se nám to rozehrálo a snad nám to půjde líp. Takže tomu dáme ještě druhou šanci asi. Zkusíme to. A tak ono asi tak kouzelný to nebude. Ono nás ten traps zase zklame. No, není to nějak kouzelně rozehřátý. Je to pořád stejný. I když teda hřeje to, to je pravda. Nevím, co jsem tam nějak blbě dal nastavení, co jsem nechal bejt, když jsem to nechávat neměl, ale tady ten text je tady nějak dlouho zbytečný. To mě teda bylo mě nepříjemné. Jdem se tu pokusit znova prokřížit. Takže říkám, po druhé bych se s váma chtěl rozloučit, poděkovat vám za váš čas, že jste to vydrželi, ten dnešní framerate, který byl tak mizerný z nevím jakýho důvodu. Notebook, na kterém hraju, je MSI, takže klasicky by to měl zvládat všechno. Samozřejmě já teda jsem taky herní neumětel, protože tyhle ty hororovky to mě nic neříká. Tam jsem úplný začátečník, takže proto taky je ta situace se mnou takhle špatná. Zvuk doufám, že jste slyšeli líp, protože jsem se pokusil to stlumit, ty sluchátka, jak to jen šlo. Je to zvláštní, protože nejdřív na začátku jste si stěžovali, že zvuk není slyšet, teď je zase slyšet moc. Takže doufám, že teď to bude lepší. O framerate se postarám teda s nějakým jiným programem, snad doufám do budoucna. Hru si projdu tady, pokusím se utíct tomuhle uchylovi, abych vás tím nijak nezdržoval a neobtěžoval. No a jinak teda, jak říkám, doufám, že jinak kromě toho se vám hra líbila. Točím ji, protože jsem jí slíbil, dalo mě to docela hodně času tuhle hru stáhnout. Abych vlastně jí měl normálně v pořádný instalační verzi. Vždycky mě to vyhazovalo chybu, takže jsem to několikrát musel na tom Steamu stahovat. Nebo odkaď tohleto, kde tohleto vlastně nabízejí. Já myslím, že to byl Steam. Nevím proč, ale opravdu nestává se mě to, ale několikrát mě to vyhodilo nějakou chybu. Error nějaký číslo, takže jsem to musel několikrát smazat a znova natáhnout. Dal jsem do toho teda nějaký čas, doufám, že jinak se vám to líbilo. No. Doufám, že se do budoucna zlepším, dám do toho všechno. Jinak samozřejmě na mém kanálu najdete jiný hry než Evil Within, najdete tam Rise Son of Rome, který se taky lehce seká, taky doufám, že to je jenom kvůli frapsu, že není někde nějaká jiná chyba.
Jak říkám, pokusím se s tím něco udělat. Jinak samozřejmě mám v plánu do budoucna točit Borderlands možná. Takže i Borderlands pre-sequel můžete u mě vidět. A jinak trvale u mě můžete vidět Vovko na free serveru TwinStar, kde hraju na peči Cataclysm na serveru Artemis. Takže tam se mnou můžete hrát normálně zdarma. Kdybyste se mnou chtěli hrát, máte tedy možnost. Takže do třetice všeho dobrého, mějte se fajn. Pokud se vám něco na videu líbilo, doufám, že jo, tak můžete video sdílet. Pokud se vám něco na videu nelíbilo, což bych akceptoval při dnešním výkonu, sám to přiznávám, že to nebylo takový, jak jsem si to představoval, tak samozřejmě mě slušně prosím dejte najevo, co teda kromě toho frameratu, o kterém vím, a zvuku, na kterém pracuju, jak jsem říkal, se vám nelíbilo a co bych měl ještě vylepšit. Chtěl bych zdůraznit slušně, protože pokud tam jsou takový všemožný nadávky a ošklivý přirovnání, tak to je takový, blbě se na to reaguje, blbě se to čte a je mi to nepříjemný. Jak to číst, tak vám na to pak odpovídat. Tudíž doufám, že další epizoda bude lepší a budu se na vás těšit. Mějte se fajn, váš doktor Druid.